vernisáži, výstavy, fotografické skupiny Art Foto Vysoké Mýto, která je jednou z částí zájmového spolku Triangle Vysoké Mýto. Art Foto Vysoké Mýto je uskupení amatérských fotografů, pro které fotografie znamená nejenom zachycení reality, ale i komunikaci, realizaci či životní cestu. Art Foto Vysoké Mýto pojímá fotografování jako životní styl, umožňující experimentování, relaxování, učení, práci i osobní rozvoj. Děkuji. Amatérští fotografové ve Vysokém Mýtě mají bohatou historii. První skupina amatérských fotografů ve Vysokém Mýtě vznikla v roce 1905. Ale klíčení fotografické myšlenky lze dohledat již v roce 1896. Tento klub byl velmi aktivní. Jeho členkou byla například Noemí Jirečková. A kromě fotografování pořádal výlety, přednášky, rozvíjel spolupráci s jinými obory. Členové fotografického klubu vystavovali doma i v zahraničí, například v Londýně. Konali přednášky, pořádali vzdělávací semináře pro začátečníky a jejich klub vzrůstal jak v počtu členů, tak i technickou vybaveností. Také před první světovou válkou získal mnohá ocenění. Po první světové válce klub ve své činnosti pokračoval. Měl 52 členů, svůj vlastní ateliér, elektrický promítací stroj a zvětšovací stroj. Po druhé světové válce amatérští fotografové fungovali jako fotokroužek závodního klubu Karosa. Dnes jsou nadšenci do fotografování sdružení v Art Foto Vysoké Mýto a jsou součástí zájmového spolku Triangle, který sdružuje fotografy, malíře a filmaře. Art Foto navazuje svou činností na původní myšlenku fotografického klubu z let 1905 až 1937 a milují fotografování, vnímají fotografii jako způsob otevření komunikace, jako možnost poznávání světa i jako výzvu provázat různé obory skrze fotografii. Výstava ve výlohách divadeliéru navazuje na výstavní panely na náměstí Vysokého Mýta a obě výstavy jsou otevřenými dveřmi a pozvánkou do fotografické skupiny Art Foto, ve které budete moci svobodně vyjádřit své osobní vidění světa a naplnit i podstatu člověka v přátelských vztazích, neboť člověk je člen společenský. Výstava ve výloze Art Foto Vysoké Mýto potrvá do konce srpna a mimo jiné prověří i postřeh diváků, neboť během svého trvání se bude proměňovat. Budou se zde objevovat nové fotografie i noví autoři. A nyní mi dovolte, abych vám představila přítomné členy a dnešní reprezentanty skupiny Art Foto Vysoké Mýto. Máme tu čest přivítat zde pana Karla Jiskru. Další člen, pan Roman Drahoš. Eliška Štenclová, Eliška Blajdová, a Andrea Benešová.
A nyní, přátelé, pozvedněme číše na zdraví a vzkvétání spolku fotografů Toto vysoké místo, ať se jim dobře daří. Děkuji vám za pozornost. Thank you.